Projekt Učíme se spolu realizuje organizace Step by Step Česká republika od listopadu roku 2016. Jsme tedy v jeho půlce a myslíme si, že je čas na krátké ohlédnutí. Připravili jsme proto pro vás krátké video, které shrnuje vše, co jsme za tu dobu projektu udělali. Po jeho zhlédnutí vás poprosíme o odpověď na krátkou otázku a z vašich odpovědí budeme mít možnost se seznámit s tím, jak se vám video líbilo, jaké k němu máte postřehy a komentáře. Cílem projektu Učíme se spolu je podpořit téma kolegiální spolupráce, vzájemné inspirace a pomoci mezi učiteli. Díky projektu mohlo vzniknout 15 center kolegiální podpory při mateřských školách v 9 krajích České republiky. Centra poskytují platformu pro sdílení zkušeností předškolních pedagogů v daném regionu. V centrech se scházejí učitelé, kteří mají zájem nejenom o vzdělávací program Začít spolu, ale také další inovativní způsoby práce a pedagogiky orientované na dítě. Další aktivitou, kterou projekt nabízí, je podpora vzájemné spolupráce učitelů uvnitř škol. Naši metodici jezdí do 8 základních škol a 8 mateřských škol po celé České republice. Spolu s pedagogy těchto škol hledají a zkouší různé způsoby spolupráce. Trénují například párovou výuku, vzájemné návštěvy, otevřené hodiny nebo společné plánování a reflexy odučených hodin. Kromě této individuální podpory nabízí projekt možnost zahraničních stáží a skupinových setkání těchto pedagogů, takzvaných kolokvií. V rámci projektu Učíme se spolu působím jako metodička ve dvou centrech kolegiální podpory, která vznikla nebo vznikají při mateřských školách. Smyslem těchto center kolegiální podpory je jedna vytvořit prostor pro pravidelná setkávání pedagogů, ale i širší veřejnosti nebo institucí zabývající se vzděláváním a zejména jim poskytovat příležitost pro sdílení jejich zkušeností a pro společné učení. Témata těchto setkávání, my říkáme aktivů, se konají pravidelně, zpravidla jedenkrát za měsíc a ta témata přináší sami účastníci. Vychází z jejich aktuálních otázek a potřeb, s kterými se setkávají ve své každodenní práci. Zároveň je to ale nějaký prostor nebo příležitost společně prozkoumat témata nová, specifická, která se různě vynořují, jako například informační technologie v mateřské škole, ano či ne, jak pracovat s dvouletými dětmi, jak pracovat s dětmi s odlišným mateřským jazykem a podobně. Z vás už se vídáme opakovaně, někdo je tady možná dnes úplně poprvé, jsme tomu rádi, takže jste vážili cestu. A to dnešní téma je, kterému se chceme věnovat, nebo které i vzešlo z toho, o co jste si řekli, o co si řekli možná vaše kolegyně, které se účastnili předchozích aktivní. A je to téma podpora rozvoje čtenářské gramotnosti. A protože tohle setkání nejsou až tolik seminářová, jako spíše sdílecí, tak bychom mohli vlastně společně se podělit o nějaké naše zkušenosti, které v současné době máme. Mohli bychom se vzájemně třeba upozornit na nějaké dobré dětské knihy, s kterými máme. Pokladem efektivního sdílení je, že jeho hlavními aktéry jsou sami účastníci, kteří to setkání přinášejí kromě vlastních zkušeností i konkrétní materiály či další inspiraci. Inspirace, které se vztahují k danému tématu a s kterými sami mají ve své praxi dobré zkušenosti. Mojí rolí
je vlastně ve spolupráci s jednotlivými vedoucími Centra kolegiální podpory vlastně připravovat platformu pro toto setkávání, kontaktovat mateřské školy, další organizace v regionu, připravovat vlastně ty aktivy, které odrážejí potřeby té dané cílové skupiny a facilitovat ta jednotlivá setkávání. V poslední době jsme se věnovali v rámci těchto společných setkávání i nějakým vývojovým procesům, by se dalo říct. Například jsme společně vytvářeli tematické plány, které vlastně učitelé potom vyzkoušeli se svými dětmi ve svých třídách a následně na další setkávání přinesli vlastně ty své zkušenosti dětí a nějaké další nápady, jak třeba tento tematický plán doplnit, obměnit, co bylo důležité, stěžení, klíčové. Naše dospělácké setkávání u příležitosti sdílení zkušeností, výměny v různých tématech. Některá témata už máme za sebou, ale pro takové připomenutí, že v dubnu jsme se tady setkali nad tématem, jak vybrat školku pro své dítě. Ještě předtím v březnu to bylo téma, jak spolupracovat efektivně s rodiči dětí. A dneska se scházíme nad tématem, jak na průměrné učební prostředí. Přičemž do prázdnin nás čeká ještě 15.6. další téma, které bude hodně praktické. Nazvali jsme ho Učíme se hrou. A bude to taková jako brůza námětů s cílem inspirovat se ve vztahu k zajímavým pomůckám, didaktickým materiálům, ať už těm, které máte koupené a jsou osvědčené, anebo si je sami pro děti vyrábíte. Za úspěšné považuji například to, že se v Plzni podařilo, vytvořilo jádro paní učitelek, které chodí opakovaně, pravidelně a které často přicházejí s poměrně větší vzdáleností, takže to klade nárok i vlastně další jejich čas na cestu k tomto setkávání. A právě u této skupiny učitelů, kteří chodí pravidelně, vnímám velký posun v jejich přemýšlení, ochotě dělit se o své zkušenosti, reflektovat svoji práci, zakomponovávat třeba ty nové poznatky nebo nějaké nové zkušenosti do jejich práce. Není na jednotlivcích, ale opravdu se o to stará celá skupina. A zdá se mi, že trošku se boří i ten mýtus, že se jedná o nějaký seminář, kde někdo chytřejší nebo poučenější říká a sděluje své zkušenosti nebo předává nějaké informace a ostatně jen sedí a zapisují si. Tak to myslím, že se nám podařilo nabourat a opravdu ta vzájemnost a to společné učení je vlastně něco, co charakterizuje ta naše... Centrum kolegiální podpory v naší mateřské škole vzniklo na základě oslovení Step by Step. My jsme se rozhodli tuto nabídku přijmout a prezentovat svoji práci, protože už dříve se nám stávalo, že se nás ptali učitelky různých mateřských škol, jak vypadá naše práce, jak funguje program Začít spolu. Díky tomuto projektu můžeme školu otevřít veřejnosti a také vzájemně sdílet. Kolegiální podpory vnímáme jako místo, kde se setkáváme s účastníky v partnerské atmosféře, zabýváme se otázkami, které se týkají vzdělávání, vzájemně se inspirujeme a sdílíme. Dva roky fungování našeho centra kolegiální podpory se nám podařilo navázat mnoho kontaktů s dalšími mateřskými školami a učitelkami, které se k nám do Centra kolegiální podpory pravidelně vrací. Máme zpětnou vazbu na naší práci, kterou účastnice v mnoha případech potom aplikují ve své praxi. Podařilo se nám odbourat bariéry mezi učitelkami z různých mateřských škol s různými vzdělávacími programy. Poradíte
jestli obohatit tu současnou myšlenkovou mapu, nebo sestavit nějaké jako výstupní prezentační plakáty. My jsme trošku ještě chtěli, aby v tom závěru byly vypíchnuty ty významné slova, aby s tím uměli s tím textem pracovat. Jako tady jsou tučně vytištěny nějaké slova, tak aby ty tučně vytištěné slova byly v tom materiálu. A ještě teda mi napadá jako jedna věc, jak bys to dalo potom udělat. Kdyby teda měli ten plakát hotový, tak ty děti z těch ostatních, všechny by je vyvesly, děti by dostaly malý lepítka, jo, takový ty, víš, ty a oni by si je, říkáš tomu galerii, vyvěsíte je a ty děti chodí a vlastně můžou být kontroloři všichni, nebo teda, jak to mám říct, ty kontroloři, jo? A vlastně prochází, pročítají si to a máte jistotu, že si to fakt pročtou. A tam, kde mají rozpor s tím, co tam je, tak tady napíšou Pepo, fakt je muchomurka jedla, třeba, já nevím, bo já si to nemyslím. A nalepí to k té informaci. Jo. A teď se tam sejde třeba 10 lepítek u muchomurky. A někde zase budou dvě nějaký další, jo? A tady na těch místech se potom vlastně ta skupina může prezentovat, nebo můžete vlastně je vyzvat k tomu. To je následová ta práce taková, že vy budete realizovat a tvořit váš plakát s těmi informacemi. Na každé tabuli ve třídě máte kritéria pro práci. Těch kritérií je spoustu a všechny byste měli splnit. Já vám je postupně přečtu, takže učitelko vám je doplním. Abyste měli představu o tom, co všechno musíte za tu hodinu a čtvrt do 9.15 vlastně do konce dvou hodin splnit. Protože některá ta část těch kritérií se bude dělat až po skončení a vytvoření toho plakátu. Takže první. Budete si muset ještě jednou ověřit pravdivost informací, které máte v myšlenkové mapě. Takže vy si zase, my vám to potom pomůžeme a dáme vám to vytvořit. A teda potom ty myšlenkové mapy je vystavili ven. A částečně jsme zjistili při té práci a při té četbě různě, že i informace tam některé nejsou v pořádku, což bylo dalším tím cílem, protože vlastně bylo to navazování, bylo ověř si informace, jestli jsou správné. Že od tebe nějaký chlapec rovnou zjistil, že tam zapsali něco, co není pravda, a pak si to našli v publikacích a rovnou si to opravovali. Takže to bylo takové, to si myslím, že se podařilo. Že si to... Jasně. Jo, takže dostali příležitost vlastně korigovat ty svoje dosavadní znalosti s tím, co tam viděli. To by přijde jenom prostě. Jo. A nikdo ti neřekne, to bylo strašné, že to takhle nikdy dělat nebudu, že to prostě zkoušíme a v podstatě tak, jak my to vnímáme a zkoušíme, tak to mají vidět. V projektu Učíme se spolu zastávám pozici průvodkyně aktérek mateřských školek v Trutnově. Účast v projektu je pro mě obrovskou zkušeností. Dostávám se do zákulisí školek, do jejich fungování, mám možnost nějakým způsobem působit na jejich změny, ale je to i obrovská zkušenost pro mě samotnou setkávat se s novými pohledy, novými lidmi. Význam spolupráce vidím obrovský. Nejenom v rámci celé organizace, ale pozoruju velkou změnu u jednotlivců. Zpočátku byly paní učitelky nejisté, obávaly se, pocitovala jsem, že jejich sebevědomí je velmi dole a postupem času po navázání spolupráce, po vzájemných rozhovorech a dalších aktivitách v rámci projektu došlo k otevření jak dveří tříd, tak jejich samostatných a tím posílení vůbec jejich postavení na pozici učitele. Dobrý den, jmenuji se Gábina Tumová, pracuji pro základní školu mateřskou školu Neznašov a moje role v projektu je role aktéra. V současnosti se stávám nebo přecházím do role aktéra seniora, to znamená, že dále povedu svou mladší kolegyni a budu jí předávat zkušenosti, které jsem načerpala. Tak pro mě osobně znamená účast v projektu především to, že můžu dál profesně růst. A
Myslím si, že je skvělé, že při společných setkáních se navzájem s kolegy z jiných škol inspirujeme, předáváme si nápady, sdělujeme si a sdílíme to, jak pracujeme, společně to přehodnocujeme a každý sám pro sebe si pak z toho si myslím vezme to gro, které může dále využít v jeho profesní kariéře a práci učitele. Tak myslím si, že dobře fungující spolupráce mezi vyučujícími je takovým klíčem k tomu, aby škola vůbec dobře fungovala. My jsme tu spolupráci měli, řekla bych, nastavenou tak normálně na takové základní úrovni, asi jako je zvykem na všech školách. Ale postupem času i díky projektu jsme dospěli k tomu, že párové vyučování a sdílení všeho i v rámci plánování je přínosné. Začali jsme se pravidelně každý týden scházet s kolegyněmi i s asistentky pedagoga, které jsou zároveň vychovatelkami, kde společně plánujeme hodiny, reflektujeme. Každý z nás přichází s nějakým nápadem a to je úžasně jako pro učitele osvobozující, protože na to člověk není sám. A myslím si, že zkrátka chceme tímhletím směrem pokračovat dál, protože vidíme, že ten přínos je tam obrovský a funguje to. Co myslíte, děti? Ověřila jsem to takhle, že jsem napsala šipku? Já ještě vím. Ví, jo? Jestli to spočítám. To jsme počítali. Aničko? Děkuju, děti. Zase mě napadá jedna věc. Teď si všímám, že hodně kluci mluvíte, jste i blízko Adelky a dostáváte slovo. Co kdybychom zkusili využít všechny děti a otočit se k nejbližšímu sousedu, zkusit promyslet nějaký jiný způsob, jestli vás napadá, jak jinak bychom mohli dokázat, že tam je opravdu 7 červených a 6 modrých kostiček v té stavbě, kterou si pořád. Tak otočte se nejbližšímu sousedovi a zkuste vymyslet, jak jinak bychom to mohli ověřit. Ale my máme svý hodiny. Tak já vidím, že se Lily hlásí a nevím, proč tak Lily máš slovo. S kostičkama děti tady Lily říká. Co bychom s těma kostičkama teda udělali? TTO znamená Teacher Time Out a je to unikární metoda kolegiální podpory. A funguje tak, že skupina vyučujících se společně domluví a společně naplánují jednu výukovou lekci. Poté jeden z nich, nebo jedna z nich, výuku odučí a ostatní vyučující jsou v hodině přítomní. Kdokoliv z nich může výuku zastavit signálem T a vlastně přímo na místě, tady a teď, výuku společnými silami vylepšovat. Tím se tato metoda liší, protože nepřichází reflexe až po skončení hodiny, ale přímo vlastně v průběhu to zastavujeme s cílem komentovat její obsah a způsob, jak o ní přemýšlejí děti, nikoliv výkon toho daného učitele nebo učitelky. Ideální je, když se ta jedna výuková lekce odučí několikrát za sebou. Tak jsme to také udělali na základní škole v Mníšku pod Brdy, který je zapojen do projektu. Já společně se svými dvěma aktérkami jsme výukovou společně naplánovanou hodinu třikrát odučili a všechny tři jsme se shodovali na tom, že to byla
intenzivní zkušenost společného vzájemného učení. Skutečně jsme měli pocit, že se nám daří výuka vylepšovat. Docházeli jsme k tomu, že výuka byla lépe diferencovaná, poskytovali jsme efektivnější lešení konkrétním dětem ve třídě a dařilo se nám lépe využívat i diskuzní strategie. Dávalo nám to hluboký smysl. Individuální podpora pedagogů probíhá v 16 školách. Jednotlivé školy vychází z rozdílných možností a zkušeností a proto nabízí aktérům také specifické podmínky pro realizaci projektových aktivit. Z tohoto důvodu jsou pro nás užitečná společná skupinová setkání, takzvaná kolokvia, kde sdílíme zkušenosti, předáváme si inspirace, radíme se a informujeme o posunech v projektu. Poslední společné kolokvium jsme věnovali například reflexi profesních portfolií účastníků. A co jsme se dozvěděli od finských kolegů? Co by měl učitel vědět, není o jednotlivci. Důležitější než individuální kompetence učitele jsou kompetence sdílené a institucionální. Učitel na to takzvaně není sám. 3 hodiny týdně z pracovního úvazku každého učitele jsou vyčleněny na společné plánování a reflexi výuky. Pracovní porady jsou plánovány efektivně. Ne vždy musí být všichni všude. Schůzky jsou věcné a stručné. Na porady jsou všichni aktéři připraveni. Učení v týmu, například v paralelních třídách nebo párová výuka, je uskutečňována kdykoliv je to jen trochu možné. Prostředí tříd a variabilita nábytku tomu velmi napomáhá. Uvnitř škol fungují minitýmy zaměřené na určité oblasti života školy, například školní prostředí, školní kurikulum, mentorská podpora, IT, well-being team. Všechny školy mají srovnatelnou úroveň. Existuje meziškolní spolupráce učitelů a mezi školami sdílení učitelé určitých předmětů, například cizích jazyků nebo náboženství. Existuje a je využíváno fyzické i online prostředí pro vzájemné sdílení pracovních materiálů. Pracovní vztahy mezi vedením a učiteli jsou založeny na důvěře. Pro každého jsou dveře otevřené. Ředitelka Achion School říká: jsme jeden tým, já důvěřuji učitelům, oni důvěřují mně. Jsem pyšná na své učitele, jsou to skuteční profesionálové. Jsme rádi za tuto mimořádnou příležitost, kterou nám projekt Učíme se spolu umožnil. Spolu s pedagogy hledáme cesty jejich profesního rozvoje. Myslíme si, že téma kolegiální spolupráce a podpory je velmi perspektivní a společnost Step by Step se tomuto tématu bude věnovat i po skončení projektu. Děkujeme za pozornost.